dnešním videu jsem giftoval skiny náhodným streamerům, co mám ve friendech, když zrovna streamovali. Měli jsme nějaký fakt dobrý reakce. Co? WTF? Pak nějaký docela divný. To je jediný emoce, který nemám v shopu. Lidi dokonce i řvali. Tyhle reakce a mnohem víc uvidíte v dnešním videu. Každopádně docela málo lidí používá můj kód DODOEU, takže budu strašně rád, pokud si dáte do shopu můj kód DODOEU, pokud mě chcete podpořit, je to na vás. Před každým nákupem si vždycky zkontrolujte, že tam máte vašeho oblíbeného youtubera, nemusím to být zrovna já, každopádně vždycky tam někoho mějte. Jinak ten kód jde na celým Epic Games, takže ne jenom ve Fortniteu, ale třeba v Rocket League a v mnohem dalších hrách, co jsou na Epic Games a dokonce i když si nějakou hru kupujete na Epic Games. Takže nezapomeňte použít kód DODOEU v Epic Games nebo ve Fortniteu, dejte odběr, like a jdeme na video. Takže my jdeme koupit 13 500 V-Bucksů, který budu posílat streamerům. Kámo, upřímně, je to dost peněz, takže doufám, že se mi to aspoň z toho videa vrátí. Tak jo, jdeme to teda koupit. Jdeme koupit 13 500 V-Bucksů, který budu posílat streamerům. Doufám, že ty streameři budou aspoň rádi, jo. Ukážu se načítá. Yes, máme to koupený, lidi. Let's go! 13 500 V-Bucksů. Jelikož Alkan teďkon streamuje, tak já mu půjdu poslat rovnou nějaký gift. Tak jo, a vím, že Alkan má hodně skinů, takže já zkusím vybrat nějaký novej. Já nevím, co bych mu mohl poslat, kámo. Třeba tuhle borku. Gift. Alkan. Alkan to už má, hej, ale Alkan každý skin, kámo, doslova. Hej, tak. Kam koupím tohle. Hej, tenhle skin, Alkan, ne, nemůžeš mít, to je hrozný skin. Cože? Kámo, to není možný. To není možný. Kámo, tohle je bundle, ten nemusí, Kámo, ty máš, dobrý, tak já se vám ozvu, až najdu nějaký skin, co Alkan nemá. Let's go, lidi, takže projel jsem asi 50 skinů a tady tenhle skin Alkan nemá, takže jo, kámo, konečně skin, co Alkan nemá, tak jdeme mu giftnout. Tak jo, teďkon už jenom počkáme, až Alkan umře ve funku. Proč Alkan je poslední člověk a on o tom neví, on si myslí, že tam jsou tři. 1v1, jestli Alkan vyhraje, tak vyhrál, Alkan vyhrál. GG, Alkane. V podstatě Alkan Zavin dostane gift, jo. Yes, vidíte tam gift. Ty kam kouká. Doufám, že mi kámo nevyhrotí třeba. Ne, ale... Vole, od Doda jsem dostal dárek, jo? To je jediný emoce, který nemám v shopu. Já mám jinak celý item shop. Tak já jsem napsal, že víš, jak těžký bylo najít něco, co nemáš? Těžký bylo najít něco, co nemáš? Jakoby jo, no. Ale děkuju, Dodo. Zdravím tě tady. Alkan byl rád, že jsem mu giftnul skin. Let's go, takže jdeme na dalšího streamera. Teďkon streamuje další streamer, jmenuje se třeba Max, mám ho ve friendech, takže mu můžu poslat skin. Asi mu pošlu tenhle, ty on stojí 2000, jo. Max tenhle ten skin nemá, tak já mu pošlu tenhle ten skin za 2000. Schválně, co na to řekne. Má ho tam poslaný, tak jsem zvědavý na jeho reakci. Jde smrkat, to je magor. Kámo, co dělá, kam jde? Se začal asi nadechnout. Už to tam je vidět. O, já dostal gift, kámo, já dostal po půl roce gift. Wow. Cože, od Doda? Ne, ne. Jo, ode mě. Kámo, Dodo mi dal gift, já to dám na stories. Hej, on to dává na story, že jsem mu dal gift. To je magor. Takže jsem půl noce, to je. Oh, co? Kámo, Dodo, ty blázne, děkuju za WTF, kámo. WTF. A to je dobrý skin, ne? Díky, kámo, hovli, ještě teď ten skin jsem zrovna chtěl, kámo. Kámo, to je ústý, já dostal budu do gift. No, jsi šťastný, to byl náš cíl, hoši. Giftli jsme Maxovi skin, který je docela drahý a líbí se mu, takže jsem rád, že Max je rád a rád lidem dělám radost, takže jsem rád. Bára teďkon streamuje a umřela, takže já jdu Báře, kurňa, prostě jsem blbý. Já jdu Báře giftnout nějaký pěkný skin. Jo, jaký skin bych mohl giftnout Báře? Bára má rád takový roztomilý věci, je tady něco roztomilýho. Ten Deadpool vypadá roztomile, upřímně vypadá, že jo. Takže jo, tady je Barunka, 1500 V-Bucksů. Tak jo, Báro, máš to tam. Díky, Mišo. Tak jsem zvědavý na její reakci, co na to řekne. Hej, už jsem to poslal. Halo, kde to je? Nevím. Asi jí to přijde po hře, teda pevně doufám. A pojď, Báro, už umři. To už nemůže vyhrát, ne? No, GG. Prosím, ať jdou do lobby, Báro, pojď do lobby, prosím, ne. Konečně Bára dohrála, hoši, trvalo to docela dlouho, vidíte na čase, jak se posunul čas. Tak ukáž, máš tam skin, Báro. Oh, můj bože, Dodo mi dal giftík, tak co tam bude? Oh, děkuju moc, Dodo. Oh, to jsi nemusel. Neskutečná radost. Děkuju moc, Dodo, posílám srdíčko. Děkuju vás. Nemáš zač, Báro. Nice, hoši, udělali jsme radost dalšímu člověku, let's go. Tak jo, Adrička streamuje, je to další streamerka. Tu mám taky ve friendech, teda doufám, takže já Adričce, hele, nemůžeme už ty V-Bucksy tolik utrácet, jo. Takže je to holka, tak já jí taky giftnu něco, nějaký jako holčičí skin. Každý, kde tady třeba nějaký holčičí skin, který není zas tak drahý. Hej, já jí giftnu tohle, tenhle skin vypadá hezky. Adrička, tak jo, jdeme to Adričce giftnout. Tak jo, schválně, co na to Adrička řekne. Tak jo, vyskočí to. Ona je na jiném účtu! Ona je na účtu, který se jmenuje Jsem Adrička! Ne! Unlucky. Macina už asi znáte, už byl v nějakém mém videjku, takže já jdu giftnout Macinovi skinos, bohužel Adričce to nešlo. Macin je chlap jako buk, takže mu koupím nějaký chlapácký skin. Hele, tenhle týpek vypadá jak Macin.
Giftnu Macinovi tenhle pickax, ok? Tenhle pickax vypadá cool. Je Macin, tak už se skin posílá. Ok, je to giftý. Macin má 124 HP. To je špatně, jak je u mě? Jak může být u mě? Macin, teď tam budeš mít skin, chilluj. Yes! Díky. Yes, kámo, snad jsem tě zvednul náladu. S Macinovi jsme aspoň trochu zlepšili náladu, že nebyl naštvaný z toho, jak ho zabil ten týpek, takže nice, pozitivní energie, let's go. Takže momentálně streamuje další streamer, který ho mám ve friendech. Myslím si, že měl sub u mě na Twitchi, takže proto ho mám ve friendech, jmenuje se Pepa Show a já mu budu poslat nějaký gift, takže item shop, ukaž, co máme v shopu, já bych mu poslal nějaký troll skin. Yes, kámo, hej, třeba tohleto, ale vždycky před nákupem se ujistěte, že tady máte SAC neboli kód vašeho oblíbeného tvůrce. Pokud nevíte, jak to tam dáte, kliknete sem. Sem napíšete kód vašeho oblíbeného tvůrce, já třeba sem dám do EU, protože to jsem já, dám accept a tím mě můžete podpořit a já mu pošlu tady tenhle skin, kaš Pepa, tak já mu to pošlu, můžu si vybrat dárek, já mu dám zlatej a jdeme mu poslat tady tenhle skin za 802 bucksů. Chválně co na to řekne, kámo, podle mě to vůbec nečeká. Wow. Čede, čumte na to. Koukejte. Let's go! Děkuji, Dodo. Nemáš zač. Já vám s ním dej hrát teďko, to je blázen. Dalšímu streamerovi jsme giftli skin. A jsem rád, že to byl rád. Právě streamuje Buba a já mu jdu giftnout nějaký skinost, jo. Takže jo, máme 4000 V-Bucksů. Já Bubovi giftnu... Něco troll bych mu giftnul. Jo, tady tenhle skin. Jako není zas tak špatný. Ok, yes, Buba ho nemá, takže jdeme mu koupit tenhle ten skin. A jsem zvědavý na jeho reakci. Jinak jsem před chvíli, co točím tohle video, vydával tohleto video, že jsem si koupil nejlevnější setup. Budete ho mít tady takhle v kartě. Takže si sem může takhle kliknout. Tak a teď to Buba lívne a bude tam mít můj gift, co jsem mu giftnul. Ne, on je na jiném účtu. Kámo, podívejte se, na jakém účtu je prostě. GG. Buba jde teď na účet, na který doufám, že se mu giftnul ten skin. Teď tam bude ten skin bez tak. A nechce, bychom to podělili. Yes. Oh, let's go. Počkejte, Drill, Dodo? Čekejte, Dodo? Ne. Já tohle jsem giftnul já. WTF, co jsem giftnul, kámo? Let's fucking go! Kámo, tenhle skin jsem přesně nechtěl nikdy v životě, ale že co? To dodat, jak nikdy nechtěl! To je pěkný skin. Jakože, od teďka je můj oblíbený. Ten backbling je teda hrozný, ale kámo, ten co? Skin, WTF, tak to je instantně main skin, kámo. Ne, bez srandy. Bang, všechno pryč. Jak se má ten skin? Axi? Ne? Je to on, nový main skin, tak. Náhodou je docela v pohodě, není tak hnusný. Čet, poděkujte Dodovi, děkujem Dodo. Nemáš zač, kámo. Kámo, napište do komentáře, jestli se vám tenhle skin líbí. No, Bubovi se ten skin sice moc nelíbil, ale aspoň je rád za to, že jsme mu něco gifty, takže let's go. Pozitivní energie. Kvůli tomuhle videu jsem posílal žádosti o přátelství nějakým náhodným streamerům a tady tenhle Daver mi tu žádost přijmul zhruba před 5 dnama, takže budeme poslat nějaký skin a Bára mu ho vybere. Tak já se podívám, co tady máme za skiny. Počkej. Žádnej sac, to znamená, že napíšu do EU můj kód, takže když to koupíme, podpoříme sebe. A to se vyplatí. Ale tady tenhle ten není špatný, co za něj říkáš? Ten je hezký upřímně. To a má hodně stylů. 4? Tak to je super. Bomba. Tak jo. Tak já jsem zvědavý, co na to řekne, protože prostě z ničeho nic jsem mu poslal žádost o přátelství a najednou po 4 dnech mu pošlu skin. Takže jo, týpeček umřel, byl docela naštvaný, teď tam bude mít můj skin, co jsme mu poslali. Omlouvám se všem, že jsem byl takto velmi toxický, co? Co? Blázen. Dívejte se, od koho jsem to dostal. To není vidět tady. A je to ode mě, Co? Dodo EU on it byl a chat je real Dodo. Já mu dám follow za to ještě. Prosím. Ty seš magor chlape. Jestli točí video, tak chat, nazdárek všichni na YouTube, nazdárek, čau chat. Ahoj. Všichni na YouTube u Doda. Já to jdu vyfotit na Instagram, protože mi to nikdo neuvěří. Já mu dám suba. Dodo, jestli tady ještě seš, tak seš nejčí blázen, strašně tě miluji a děkuju moc krát, kámo. Dobrý alert. Dodo, moc krát ti děkuju za sabíka. Pojíčka, no, bráško. Dodo, ty jsi miliardář, já to chápu. Jsi nejčí miliardář, jsi nejčí blázen, miluji tě, Dodo. Jo, jsem rád, že jsme mu giftli skin, který se mu líbí a že má radost, že jo. Pokud chceš mít speciální výhody na tomhle kanále, tak dole je tlačítko připojit se, můžeš si ho rozkliknout a tam ti vyskočí video, kde popisu výhody za členy, které jsou na tomhle kanále. A rovnou bych chtěl poděkovat všem najeťákům a mega najeťákům, takže všem členům, co jste si hoši pořídili člena, že jste frajeři, mám vás rád, posílám lásku, posílám like, posílám druhý like. Mějte se dobře, všichni členové, najeťákové, mega najeťákové, všichni, co jste dali like, dislike, odběr a mějte se hoši zdar. Zarec.